Jasně, známe. Pan Pavlíček je náš osobní realitní makléř, který poskytuje skutečně nadstandardní služby. Kdykoliv potřebujeme, vždycky nám jde vstříc. Je pátek, hraje Spartička s Baníkem. Pojďme. No jo, ale co děti? Nemáme hlídání. Naše jsou v práci. A jo. Co zkusit pana Pavlíčka? To je super nápad. Hned mu volám. Takovéto nadstandardní služby pro vás zřejmě neudělám. Ale při prodeji či koupi nemovitosti pro vás udělá maximum. Staňte se i vy jedním z mých spokojených klientů a kontaktujte mě telefonicky nebo e-mailem. Budu se těšit.